Když přiblíží nám ráj, to děťátko malé. Nikdo v Betlémě nevěděl, že může hostit krále. Dveře před ním prudce zavřel a nepustil ho dál. Na klíně matičky chudý král, ten maličký, v zimě usínal. Sám vládce Herodes chce být tím králem, však pravý král dotkne se nebes láskou k lidem. Ten král je Ježíšek.